Už je to konečně tady. Nový vánoční merch s Winmaki tematikou se konečně naskladnil na našem e-shopu Smaky. Jeho omezený počet kusů. Takže bejt depou si ho uloupnu co nejdřív, protože za chvilku třeba už možná dostupný nebude. A zároveň jsou tam i moje nový náramky, které jsou teďko v červený variantě a zároveň ještě takový trošičku limitovaný množství starých náramků, protože ještě nějaký jsem doma vyhrabal a mám jich kolem 50, takže jsem jich tam ještě hodil pade a až se vyprodají, tak už taky nikdy nebudou. Odkaz jako vždycky najdeš dole v popisku videjka nebo klasicky www.vendaliashop.cz. No nic, ale teď už si užij videjko. Čus, jsem Švrnika a dneska je Švrnika se s dalším Minecraftu a tentokrát tady máme piginu v Minecraftu s Martinem. Ahoj. Tohle je fakt klasická pigina, jako ve stylu z Robloxu, převzatá, samozřejmě klasicky. Jde v podstatě o to, že pokud jste nehráli nikdy Piggy, tak je to v podstatě o tom, že musíte se dostat z nějaký určitý oblasti, kde musíte sbírat nějaký klíče, pomocí těch klíčů si odemknete... Martin tady dělá kafe. Pomocí těch klíčů si otevřete nějaký dveře a můžete se dostat zase někam dál. No a vaším cílem je z té oblasti prostě utéct. Takže já jsem to strašně rád zvědavej, jestli to opravdu bude podobný klasický Piggy, která je prostě... Kámo, tam prostě fakt ta Piggy naběhá. Ježiši. A je to NPCčku, který nás prostě chce nahnat. Nahánět a chce nás zabít, jo, takže to jsem zapomněl říct, že vlastně tam z té místnosti nebo z té zóny se musíme dostat a nespí nás ta pigina zabít. Jo, tamhle je, vidíte jí, jak tady krásně nezadává, úžasný. No, nemusím si to nic stejně zahrát, nemusím si to zapnout, já jsem na to strašně zvědavý, jak tohoto sakra bude vypadat. Zároveň tady máme dokonce i cheat knížku, kdybychom náhodou nevěděli, kde nějaký ty klíče jakoby jsou, nebo nějaký jiný věci, což asi reálně používat asi nebudeme, ale pokud budeme v koncích, tak bychom to využít samozřejmě mohli. Ale přesně tak. Snažit, abychom to neudělali. Jo. Nějaká kasa. Pane, zaplaťte to kafe. Ne, já si budu tu kasu s Bohem. Pěkně, takhle to vidíte. No nicméně, to bude všechno. A na ten začátek a jdeme se prostě do toho vrhnout, takže pokud se vám bude velký líbit, hoďte like, to říkám vždycky většinou, když tady bude 800 lajků, bude to parádička. Jinak teda, thank me for the, jo, Don nám teda ostříhal vlasy, pěkně. Well, jo, ještě, Marie, I think you are in trouble, cože? Jako myslím si, že jsme v troublech, A vypadá to, že už tady za chvilku po nás půjde. My head hurts, what happened? Ano, co se stalo? Don zmizel, to je ten, podle mě prasečí táta, co jsem tak z toho vždycky z toho loru pochopil. Prý jsme se bouchli do hlavy a potřebujeme se odsud sakra dostat z toho. Ne, že jsme se bouchli do hlavy, on nás bouchl do hlavy. Jo, ten Don nás bouchnul do hlavy, jo? Ano. Zmetek jeden, no dobře, tak jdeme ven, no, jdeme, musíme se odsud teda utéct, tam teda a máme pikinu. A teď je tamhle kamarádka, dobrý. Jo, a jenom koukám, že třeba tohoto otevřít vůbec nedokážem, že nemáme nějakou kartu. Jo, jasný. Takže, otázka, no. Můžeme jít hlavním vchodem a on tady má bráchu. On tam má bráchu? Počkej, ale koho tam má, ukaž to. Kde? Ježiš. Jo, kámo, to je za mnou, ustavně. Dobře, tak to jsem teda jako nečekal, že to instantně takhle bude rašovat, to jsem teda jako fakt nečekal. Jako já taky ne, já jsem čekal, že to bude trošku jako lineární, ne, ono prostě hned půjde po mně, prostě s Bohem, no. Hele, koukám, že dokonce potřebujeme nějaký drill, nějaký vrták, takže ten potom taky musíme teda nějak najít. Martin radši spáchal s tebe vraždu, než aby ho Pigina zabila. A já mám, kámo, asi první klíč. Nebo... My musíme sbírat nějaký klíče? No, musíš najít klíček, který ti pomůže, pojď za mnou, hledej, jestli to můžeš sebrat, schválně, protože mi to teda sebrat nejde, jo. Nevím, jestli to dá třeba, jaha, hele, vem si tu cheat knížku, ty můžeš mít vždycky jenom jednu věc určitou v jo, itemu. Jasný, no právě, že se já jsem mohl mít jenom ten čálek kávy, aha. Nebo čaje přesněji. No jasně, hele, já mám prosím tě fialovej klíč, jo, pro info, jo, takže pokud takže budeš musíme, vidět. Musíme najít asi fialovej obchod, to mi připadá logický. Nebo ne fialový obchod, ale přímo obchod, který má ten fialový, jak se tomu říká, no... Tu fialovou bránu. Jo, to mám domyslet. Já to tady zkusím prohledat, tady je bílá. Nahoře je žlutej a zelený, co jsem tak zatím viděl, a oranžovej, jo, pro info. Jo a tady ten, joha, to je ten jeho, je to jeho bracha, jak říkáš, Piggy, prostě. Jo, tady je drill, vidím, kde je drill. Aha, jde za tebou. Za těma dveřma, takže tam potřebujeme mít potom kladívko, co bacha. Tak vím. Vím, tam potřebujeme kladívko, běž do lajzlu ty Piggy do boha! A ještě tam bylo snad červený,
červená karta ještě fialová, potom je potřeba. Fialová, kdyby se dala využít fialová. Já nevím, tady je zelená, tamhle modrá. Neříkej mi, že ta fialová nikde není, kámo. Furt jde za mnou, kámo, furt neustále, já už nemám hunger. To je blbost. To někde prostě bude, ale já třeba se kouknu, tady mám třeba dveře, tak já je otevřu. A můžu se někam dostat, jo, třeba. A, jo, kámo, vidím to. Nevím, jak to mám na to použít. Kámo, hele, prosím tě, shift right click and... Cože? Shift right click keycard. Jich to nefunguje. Martě, pojď sem za mnou. Zkus to na to dát. Shift right click. No. Tady máš. Děkuji. Počkej, a terminál. Nebo to, kámo, nebude fialová a to je jenom taková jakože magenta barva. To mi neříkej. Je to purple. Ale ter, jako... To mi neříkej, že by to bylo tak oddělený, když jako ta barva jako spolu... Já teď koukám na ty barvy, jo, pro info. Purple, orange, yellow, blablabla. Ne, měla by to být purple, kámo. Hele, tak asi to tady zatím mám teda nech u toho. Má to tady nech ležet, jebat na to. Já i ten cheat tady teda takhle asi mám tady nechám. A já jdu teda ještě tak sehnat nějaký další, jo. Teda pokusím se teda sehnat nějaký další klíč někde. Jo, ta karta prostě blbne. Jestli teda ten... Jo, ne, kámo. Ne, neblbne. Ty fakt tady máš, nemá jinou barvu, já ji vidím. Já vím, kde to je, pojď za mnou ven. Ježiši Maria. My tu, co máme tu fialovou, tak je až moc fialová, čuž tamhle. Tamhle, to je ta, co potřebujeme. Vidíš jí tamhle? Ježiši Maria. Takže prostě potřebujeme dělat, že to je na záchodkách, jestli náhodou třeba něco nebude, pojď. Koukni na záchodky. Počkej, já se tady kouknu jenom rychle do obchodu. Hele, tady je, o, takhle. Na dámských nic, pro info. Lockpick tady je za čtyři papírky. Papírky? A kde jsme, jsou jako ty papírky, to třeba vůbec neznám. Tady je Nintendový. Počkej, modrej, ty to vidíš? No však jo. A to jsi říkal? Asi. Já nevím. Ale nemožně, že jsem to neříkal. To je jedno, kartu máme. Máme tady nějakou holku, která nám může vyměnit ten lockpick za 4 ty game tikety. Takže my když potom uděláme asi si, můžeme si zahrát nějakou hru, kam? Neříkejme, že když si zahraješ nějakou hru, ne. Ne, já vím co, ty potřebuješ ten drill, ten použiješ tady na tohle ten zámek a když ten zámek zničíš, tak získáš ty tikety, ty dáš teprve tam ty stvůře, no ježiš, kámo, to bude zamotaný jak hovado, ti říkám. Jestli najdeš nějaký light blue, prosím tě, klíč, tak bychom toho mohli využít, jo. Jasný. Jo, vidím, kámo, vidím, kde je light blue, ne, to je zelená, já jsem fakt slabý, to je zelená, kámo, na tu dálku. Právě tam musíš si dávat fakt bacha na ty barvy. Já jsem si na tu dálku myslel, že to je ono, ale nejde ono, no. Jo, vidím light blue, hele, ale je tady pigina, potřebuji naháněče. Martine, běž tam. ahoj kamarádko, pojď sem. Dobrý, hele, light blue, dobrý, kámo, mám crowbar. Máš crowbar? Nice. Na co se dá použít? Bacha. Já asi vím na co, kámo, to bude na to dřevo. Jak tady máme prostě ty dřevěný barikády všude možně, víš co myslím? Jo, ty na ty barikády, zase tě zabilo, viď? A jde furt po mně. No, po mně teďko šel ten ne zelenej, ten modrý. Já ji musím nahrát do nějakého rohu, aby po mně nešla. A tam Kápu. Se nechat zabít. Dobře, hele, já jsem teda zničil tam dole, první, tady jsme možná ani nebyli, tady mi to ani neříkej. Tak dobrý, už je dobrý. Staknutá. Super, já tady teda pomalu zničím teda všechny ty dveře, ty dřevěný, víš co myslím, ty barikády, já je zničím. Jasný, všude. No. Pokud to teda samozřejmě půjde zničit teďko momentálně všude, něco tady vzadu, ne, tam je pigina, tam je tady jde. Jo, tam je brácha. tady jsou dveře. Jo, okej. Okay. Něco tam najdem, na záchodkách. Jo, hele, žlutá. Jo, žlutá. Žlutá tady bude, myslím, že hned nějaký, jako, že dveře. Počkej, nebo... To by mohlo být. Myslím, že byla tady nahoře, počkej, já tady... Kam budem ukládat tady ty purple, tady ty klíče? Já si to hodím tady na zem. No, nech to tady prostě na zemi a čus. Tak jsem sebral jako... oak planky, nice, a já si vezmu tady žlutý klíč. Okej. Okay. No kam ten žlutej teda hodíme, tamhle je bílej, to nic. Myslím, že žlutej jsem tady někde viděl.
Já si taky myslím, tam je modrá, to taky ne, já půjdu s tebou, budu tu ochránce s páčidlem. Žlutá! Tady, jo, jo, tady, super. O, to tam, paráda. Tady máme teda samý brejle. Optika. Ano. A mě nahoře teda... je modrá. OK, nice. Mně zatím teda možná teďko přijde, že teda žádný ty to páčidlo už možná teďko v tuto chvíli asi používat nebudem, nebo ne, nepřijde mi to teda. No pokud si už vypáčil všechny dveře, tak už je ti to svým způsobem k ničemu. No mně tak přijde, že jsem vypáčil všechny, no. Ale je, dobře. Přijde, že nic. Ne, po mně, jde po mně. Kámo, našel jsem zelenou. Je tady na stromě, hele, čuč. Koukej, hele, musíš sem. Jo, temně zelenou, já se nechám zabít. OK, já jsem hodil to páčidlo dolů. Martin, tam stup. S tou figurou. OK, nechám se obětovat. Já to hodím na ty dveře. Možná, kámo, můžeme, neříkej mi, že už. Ne, to, kámo, to je tmavě zelená. My potřebujeme světle zelenou. Jo, to je tmavě zelená, ale tmavě zelená je tady nahoře. I když. Jo, máš ji nahoře? Mám ji nahoře. Tak já tam jdu. Něco, počkej. Jo, tam vidím. Ukařeznictví. Páčidlo tam budeme pak ještě potřebovat dole, jo? Tam ještě jsou jedny dveře, takže to budeme ještě používat. Jasný. Okay, tak. Já teď jenom přemýšlím, kde můžu použít tu modrou. Modrá... to nevím, no. To bude možná někde dole, bych řekl. Já mám červenou, by the way. Je to jsem... tmavě modrá? A, no. Dobrý, mám to. Super. Já... jsem tady v nějakým obchodu s... jinak halloweenskýma předmětama. Počkej. Papírky jsou na vodopádu. Ty papírky, jo? Jasný. Takže ty se dají taky nějak jako vyřít. Já mám Game Ticket 1. A okay. To je všechno, co tady bylo. O, a tak jako my potřebujeme 4, viď? Takže jeden ten Game Ticket tam je odtamtud z toho obchodu. A druhý Game Ticket je tady na tom vodopádu. Počkej, hodím tady tu... Dobře, počkej. Co? Ne. To asi nic nedělá, škoda. Je, hele, budu mít ten drill, kámo, budu mít ten drill. Mám ho. Dobrý, běž pryč, pigino. Tak nic. Mám ten drill už, mám ho, takže můžeme ho použít když tak na ty další věci, jenom přemýšlím, kde teda ty věci byly, jo. Světlezená a jde po mně, brácha. Brácha? Kde byly ty věci? Je to brácha prostě. Chápu. Kde byly prosím tě ty věci, na ty, které jsme mohli vydrillovat právě tím vrtákem? Nahoře. Nahoře? Vzadu. Jo, bylo to nahoře. Počkej, já vím, že to tady někde... No, dobře, pojď nahoru! Dobře, jdu nahoru, já fakt jako teďko nevím, teda jako fakt se přiznám, že a tady nevím. Vzadu. Bylo to takový jako, že vůbec jako rád, pak nevíš, kam máš jít. Drill needed. To, jasně. Zajímavý zvuk to udělal, tady máme oranžový klíč. Já si beru drill, děkuji. OK, a můžeme jít tady dolů, hele, to je skip. Whee! Jo, hele, pojď, a tady to otevři jaky. To by se jako, to je zvuk, boha. Vrtačka a... prostě, to je krásný drill. Vrm, vrtačka. Jo, hele, oranžová je tady, takže to můžu otevřít. Provrtám tě, brácho. Mám žlutou, já žlutou, bílou mám. Bílá byla taky tady někde, podle mě. Bílá tady někde bílá. Bílá tady někde bílá. Přesně tak, Vira bílá. Jo, tady dole, hele. Dole, jo, vidím. Šup. A jde asi po mně, jo, jde po tobě brácha. Ne, jde po mně. Jo, tady je kuchyň. Kámo, mám tu magentu. Takže já jdu otevřít ten, jo, ten tam to, safe. Dobře. Tam okay. Byl ten safe, že jo, no. Běž otevřít ten safe. Já vezmu si asi už tu tmavě máme fialovou, tu asi už budeme mít vodem kolou, ne? Jo, kámo, tady je Game Ticket. My fakt musíme normálně ty Game Tickety vyměnit. Jo, já vím, pojď sem. Máš tu vrtačku? Nemám vrtačku, tak co jí vyhodil? Kde jí máš vrtačku? Potřebujem... Já jsem jí tady vyhodil. Já jsem zapomněla to, že mi potřebuji tu vrtačku na to, abychom... Jo, vem si ji, prosím tě, kde jsou ty tikety? Kam jsi je všechny hodil? Já jsem... Já ani nevím, kde jsem hodil. Já vím, že se musíme dostat sem takhle tady nahoru někde tam, jako tam je jeden ten tiket, jo, to teda reálně nevím, jak uděláme. Ale vrtačku můžeme použít na tady někde ten arcade, tak tam vím, že se to dalo použít. Kurňa, kde byl arcade, Martine? Kde byl R? To tady někde bylo. Tady taky ne. Tady ne. Arkády možná. Neříkej, kde to je, sakra. Jako jediná kary, který vím, tak jsou na pankráci.
Dement. Ale, jako jo? Hele, tady. Máš to? Tady je ta arkáda. No, tak tam dole je možnost něco vyvrtat. Já teďka se musím k tobě dostat a dáru, co má portu k tobě instantně. Tady dole to vyvrtej, rychle. Dobře, tak ne. Nevyvrtal jsem mrtvej. Jednoduše, můžeš vrtat, tady dole. No, a tam je jeden ten game ticket, já mám dva, my potřebujeme čtyři, takže potřebujeme poslední dva. Kde byl ten tvůj jeden, co jsi vyhodil? Tady na lockpick. Já absolutně nemám teď už ani, jsem to vyhazoval. Myslím, že tady jsem to vyhazoval. Okej, vyhazoval jsem to tady. To je dřevo. Jo, dřevo jsem tady. Takže to není moc dobrý. Možná mě napadlo, jestli to nebude tady u těch pánů, tady by to možná mohlo být možná vzadu. Teoreticky. Ne, ne. Ne. Kámo, prostě potřebujeme čtyři, jo, takže to je trošičku takový naprd. Že ten jeden jsme prostě ztratili, ale ten čtvrtý, já teda jako reálně nevím, jak se máme sakra tady nahoru a dostat, jako. Tady je cheat kniha. No. Jasný. Vez tam nahoru. A ta magenta taky, tady je. Mhm, pěkně. Piggy na mě zabila, tady je hezky v tom, no. Tyko, tam prostě pěkně, no. Tam nemůžu prostě ani doskočit. Maximálně, že bych jako použil svoje jako plavací skilly, což já jako nedokážu. No, to je super. Jo, plavací skilly, jasný. A jde jako, po mně, ahoj kamaráde. To by možná ty plavací skilly jako mohly fungovat, než mě prostě plavací skilly nefungují, jako já fakt neumím. To jako já fakt jako nedávám. Ne, počkej, ono, tady není jedna to. Já jsem si myslel, že tady je aquatic update a to ne. Vlastně není, no. Na 13. Sakra. Dáj, jak to máme dát, sakra. No, jak se tam máš dostat? Tak jako samozřejmě můžeme použít, že jo, tu cheat knihu, jo, ale moc se ne, cheat knihu bych nepoužil, to bych použil jako prostě poslední možnost záchrany, ale... Jo, jinak nevíš, kde jsi vyhodil ten crowbar? Ty jsi vyhazoval crowbar. No, jo, tady je, dobrý, mám ho. Protože tady je ještě jedna možnost, kam ještě můžeme jít a kde jsme ještě nebyli, víš, tady ještě to... Můžeme sem tady otevřít. To je garáž. Kámo, máš tu fialovou? Jo, ta je tady. Seber jí a pojď tam za mnou. Já tady hodím krobár. Tam no, běž, tam je fialovej, víš? Nice, máme. Kam se můžeme to... Neříkám, že jenom skip prostě. Je to... To je jenom skip, jo. Kámo, není. Zámek! What the fuck? Tady to vypadá na CCTV a ten lockpick podle mě bude na tohle. Asi jo. Takže my jsme si takhle udělali skip, taky dobrý. A teď otázka, jak dáme tohleto? No, jak dáme jako tyhle ty... Zaprvé, ztratili jsme jeden papírek. Na druhej, i když vlastně ani jsme ho nemuseli, jakoby... No jo, vlastně, no jo, ztratili, no. nevím, kde teda jako ten jeden se nachází, to teda se fakt přiznám. Jako já absolutně nemám tušení, jak tam jako doskočit. Já taky ne. Crowbar tady dole a jo, tady ahoj Piggy. Já právě taky nemám vůbec tušení. Ježiši Maria, no tohle to bude docela zajímavé. Co? Dostal cedulku. Já jsem dostal cedulku. Dobře. Já jako procházím všechny místnosti, kde jsme byli, jestli to tady náhodou nenajdem. Ne, to prostě neskočíš. Nejde to skočit, nevím jako jak se to máš sakra dostat. Nevím, je to fakt divný. Mám takový blbej dom, že si asi ten game ticket bude muset asi givnout, protože nevím, nic jiného mě napadá teda jako. Tady taky nic není. Bohužel, jako nic mi nic nenapadá a... Asi to jinak bohužel. Moment, kde je cheat kniha? Nevím. Já jsem kouknu. Neříkej mi, že si ty věci despawnujou. Protože jestli se ty věci despavnujou, tak tím pádem chápu, kde máme ten game ticket. To mi neříkej. Protože mám takový dojem, že se to fakt despavnuje, protože třeba ani ten drill už nevidím, jo. Tohle to začíná být ten drill vidím, tady jo, tady. Jo, to je tady, dobrý, tak dobrý. Ale začíná to být velmi, velmi komplikované, ale teď teda. Ale otázka, kde... Počkej, myslím, že jsme to nechali v té kuchyni, jak tady byla. Jo, tady v té kuchyni vzadu.
Ne, tak tady ne. Jo? Fakt potřebujeme. No hele, my potřebujeme fakt ten lockpick. A pomocí toho lockpicku potom půjdeme tam, jak jsi říkal, no. Jo, přesně tak, ale teď otázka je jenom, jestli najdeme teda ten, tu cheat knihu, abychom zjistili, jak si to máme sakra udělat, protože jinak to nezjistíme. Ok lidi, omlouvám se, ale bohužel není jiná možnost, než jsme si to museli givnout, protože když Martin kouknul na tu cheat knihy, tak tam bylo napsané jako různý lokace, kde se to nachází. Ale to, jak se máte právě k tomu přímo dostat, tam není. Takže bohužel s tou fontánou fakt reálně nevím, jak se tam sakra máme dostat. Nicméně já ten lockpick teda beru, mám lockpick a dám si lomeno kill, abych se teda respavnul s plným hangrem, protože bych byl hrozně pomalej. A vlezu teda do toho CCTV, jak jsi říkal. Když už máš ten lockpick, jo? Oh, kámo, to je animace přímo, jak to máš udělat? Cože? Jo, fakt má. To je top! WTF, ty musíš přijít na to... OK, escape to open. A! Světle zelená! Tak jdeme! No a tam byla přímo jako, si měl to postupně prostě tam jako nějak udělat. No, velmi zajímavě to vypadalo. Nicméně tohle by měl být teda poslední klíč. A měli bychom se teda odsud teda dostat. Jo! Tada! We escaped! We need to look further into this. The end. Oh, or will Piggy come back? Nice. Musím říct, že se mi to teda líbilo. Jako teda sorry, takováhle puzzle mapa. Fakt jako parádička, mně se to fakt líbilo. Jo, bylo to dobrý. Nicméně, tady to dneska skončíme, lidi, ještě na konci můžu vám říct, že se můžete těšit na další Pigginu, protože ještě existuje jedna taková mapa, takže se můžete těšit, ale to až někdy příště. Tak se zatím mějte, zatím, čus. Ahoj.